Darek, dneska se vrhneme na výrobu domácího dekoračního písku. Budeme potřebovat potravinářské barvivo, sůl, lističku, lžičku a trošičičku vody. Do misky si nasypeme potřebné množství soli. Sůl smícháme s barvivem a zakápneme jednou polévkovou lžící vody. Pokud budete chtít na dekoraci hrubší písek, použijte hrubší sůl, což je třeba mořská, nebo můžete použít sůl do koupele. Jak vidíte, když smícháme písek s potravinářským barvivem na sucho, barva je opravdu nic moc, ale nebojte, až přidáme vodu, krásně se to zabarví. A tady už máme zhruba jednu až dvě polévkové lžíce vody. Stačí opravdu maličko, jak vidíte. Pořádně promícháme a necháme sůl vyschnout. Jak vidíte, barvy jsou opravdu intenzivní, takže mohu doporučit. Sůl necháme vyschnout, aby nebyla ani trošičku vlhká, a pak můžeme přidat do různých lahví. A to je k dnešnímu videu vše, takže se uslyšíme zase příště a mějte se fanfárově!